To ani nevím, co je, ale jsem to dost podezřela. Krásný den, vítejte zpátky na mém kanále a dnes se dáme kosmetické video po delší době, protože se mi naschromáždilo obrovské množství novinek a taky jsem se samozřejmě nějaké další věci koupila. Na úvod bych chtěla říct, že jsem se rozhodla, že ty videa trošku zrychlím, a protože podle statistik nejsilnějších je těch prvních 10 minut, takže asi nemá cenu se vykecávat 30 minut. A vím, že zase některý lidi se to poslouchají jako na pozadí, ale potom zase mi připadá jako zbytečný dělat tak třeba detailní ty náhledy a tak. No, dejte mi vědět, co si o tom myslíte. A každopádně první věc, se kterou dneska začnu, tak je tam ten nádherný PR balíček od značky Essie, kterýho si nesmírně vážím, protože značka Essie, jak víte, tak je jediná věc, kterou sbírám všech těch 13 let, co mám YouTube kanál, tak prostě miluju značku Essie, celých těch 13 let vlastně pořád o Essie mluvím. Samozřejmě občas nosím gel lak, který se sama dělám, a mám ale takový pocit, že ho nesnesu pořád. Zaprvé mi nedrží až tak dobře, pokud ho používám opakovaně, a za druhý mám přece jenom pocit, jako kdybych vlastně na tom těle měla nějakou zapečenou umělou hmotu. Vím, že to bude znít asi úplně jako šíleně nikomu, ale zkrátka preferuju, když gel lak střídám s klasickou manikuru, a proto mi jak na zavalenou přišel tento nádherný Essie balíček. A já jsem fakt byla úplně nadšená. Já jsem okamžitě hned šla teda do storyček, když mi to přišlo tak. No a tato varianta Gel Couture je vylepšená, má tedy vydržet až 15 dnů, s tím, že po 7 dnech se dělá reaplikace. Upřímně, mě takhle dlouho nevydrží žádná manikúra, ani ta zapékací, protože mi strašně rychle rostou nehty i vlasy teda. A což jsem samozřejmě ráda, ale na manikúru to není ideální, protože to strašně prostě odrůstá. V každém případě, tuto variantu inovovanou už jsem zkoušela a konkrétně jste mě mohli vidět na Instagramu s tou variantou, tady s tou světlonce modrou, a teď mám na rukou tento tmavý, on vypadá tak jako vínový, ale je to taková jako tmavě bordo varianta a panebože, to je nádhera. Fakt to dělá krásný efekt jako u gelaku, nádherně se to leskne a tak. A ještě bych chtěla říct, že Essie teda má výborný tady ty doplňkový produkty na posílení nehtů a podobně. Tenhle olejček už taky jsem si kupovala sama v Německu. Inovovaná varianta mi opravdu připadá lepší, je více tekutá, i ten štěteček je takový zdokonalený. Rychle to schne, což je úžasný. Hodně vylepšený je i ten top coat, který fakt taky rychleji schne a ještě více září. Takže mega moc doporučuji. Zatím jsem to teda neviděla v DM-ku. Možná to budou mít na Notinu, podívám se, dávám odkazy, ale mám z toho hroznou radost a je to opravdu krása. Pokud jste viděli můj poslední vlog z Mallorky zvolený na YouTube, tak jsem tam ukazovala nějaké věci, které jsem si pořídila na letiště. Mimo jiné tento Nuxe olejíček, který obsahuje takový třpitivý částečky. Já musím říct, že ten olej je naprosto úžasný. Mám ho dneska také tady ve videu. Teda říct, že tohle samotný by mi ale nestačilo na dostatečnou hydrataci a asi ani výživu. Nádherně to teda voní. A já ten olíček používám tak, že ho vrstvím přes stylový krém Hems. Mimochodem na Hems mám ještě slevový kód do konce měsíce, teda už jenom. No a tohle teda rozhodně musím to doporučit zařadit, je to fakt skvělý. A řekla bych, že i tady to menší balení, že mi bohatě stačí, protože si myslím, že to stejně nebudu používat celý rok. Další můj nákup je tato varianta Dior J'adore bez alkoholu, která, musím říct, já nemám až tak ráda květinový vůně. I když J'adore je výjimkou a mám ráda Eau de Parfum nebo Eau de Toilette, měla jsem to dokonce s sebou v porodnici, když se narodila Niky. Varianta bez alkoholu mi teda voní nejvíc celého portfolia J'adore, nebo celý té řady J'adore. Ale já musím říct, že to má úplně zoufalou výdrž. Na mě strašně malou výdrž a i ta projekce do prostoru je taková slabší. Kompozice dokonalá, ale prostě
ta vůně už je skoro úplně spotřebovaná a to jsem ji zdůrazňuji nepoužíval každý den. Miluju teda ten osvěžující pocit jako po sprše a tak, ale je to podle mého názoru dost nevýhodná investice, protože je to hned pryč, i když vůně dokonala. Tady jednu věc, která je pro mě novinkou, ale už se prodává dlouho, taky jste to viděli v tom vlogu z Mallorky, a to jsou tyto exfoliační ubrousky od Hydropeptide. Víte, že já nejsem zastáncem ubrousků vůbec, nebo toho principu, ale na cesty je to úplně boží. A tohle je výborný tonikum, který má silný exfoliační a vyhlazující účinky. Je to výborný teď ve sluneční sezóně, když ta pleť se víc mastí, teď máte třeba nějaký jako PMS, hormonální akné a podobně. A je to teda vhodný i na mladistvou pleť, protože třeba Niky trpí na akné takhle na čele a na nose. Takže jsme to používali obě, nebo používáme teda obě. A vím, že to není tak ekologický jako třeba toninkum v lahvičce, ale výsledek je super. Vlastně se to nanese místo tonika, ale ne každý den. Je to spíš jako taková rychlo maska exfoliační. Je to fakt boží, fakt boží. Já jsem věděla, že to chválila, myslím, že Monika Marašová. Jo, u ní jsem to viděla několikrát. A je to fakt dobrý. Nicméně Hydropeptide má ještě jednu novinku, i když tam to teda nebyla novinka, ale pro mě, rozumíme si. Ale mají teda nové sérum Clear Rescue. A tohle sérum je teda exfoliační. Obsahuje 0,5% kyselinu salicylovou, což není převratná látka, ale je teda moje oblíbená. A nejenom, že je tam tahle ta kyselina salicylová, ale obsahuje to patentovaný peptidový komplex a probiotika. Takže vlastně to udržuje zdravý kožní prostředí, bakteriálně optimální pro to, aby kůže byla zdravá, aby se obnovoval ten kožní plášť, aby se tam nemnožily bakterie, které to akné způsobují a tak. Ale tím, že je to takový relativně jemný a zároveň i anti-aging, tak tohle si myslím, že je super kandidát na akné v pozdějším věku. Já už nevím, co k tomu říct, ale já prostě mám akné celý život a já nevím, jestli budu mít ještě v důchodu nebo tak. Má to teda krásnou takovou krémovou konzistenci. To mě jako vyrazilo dech, protože, jak víte, mám hrozně ráda jejich Redefining Serum, kde je ještě víc těch kyselin. Ale tohle se mi líbí víc konzistencí. Je to taková opravdu smetanová krémová konzistence. Hodně hydratační. A od Hydropeptide mi dorazila ještě jedna novinka, už teda asi před 2 měsíci, ale já ji teď docela hodně používám, protože až tolik se už nevystavuju slunce, jako třeba na dovolený, a stačí mi SPF 30. A výhodou tady toho SPFka je, že je čistě minerální. To znamená, absolutně vám to neucpává pory. Byl jsem totiž měla sklon k pupinkům, možná to ještě jako bude vidět, a i právě takhle v dekoltu. Takže nic extra a tohle mi připraví fakt super. To SPF-ko má moc hezký balení, je to taková matná bílá a příjemný aplikátor. Nezanechává to teda žádný film, je to hned vstřebaný. Proto to má i název teda Sheer Mineral. Takže tohle mi přijde fakt skvělý. A hlavně má to, skoro to nemá vůbec žádnou parfumaci. Což já mám ráda, protože když člověk jako návrství víc těch kosmetických produktů a teď každý ten produkt nějak voní, tak logicky součtu je to jako hrozně intenzivní. A já teda bohužel jsem extrémně vnímavá na jakýkoliv vůně i zápachy teda, což je dost jako nevýhoda, protože někteří spoluobčané ještě neobjevili kouzlo deodorantu a bohužel i jako to vidím ve fitku, je to prostě strašný, takže to trošičku jsem odbočila, prostě tohle SPF-ko je vážně super. Teď vidím, že tady mám ještě další svůj nákup, tentokrát z Lush, protože já fakt poctivě testuju další produkty, abych to mohla právě vždycky srovnat s mým svatým grálem Hems.
A tentokrát jsem teda byla v Lush, koupila jsem si tam ještě jednu čerstvou masku, to mám teď v ledničce a už nebudu odcházet, ukážu vám ji třeba příště. A ještě jsem se tam vzala na zkoušku toto menší balení Lime Bounty, protože já zbožňuju vůni limetek. A tohle jsem vyzkoušela na ruce a právě jsem odešla z Lush a pak jsem se tam vrátila asi po 4 hodině, protože tohle bylo pořád ještě jako nevstřebaný. Je to hodně, jako brutálně výživný, řekla bych pejorativně mastný je to. A právě já tenhle ten pocit mastného krému mám ráda, ale vím, že většina lidí to nedává. Nicméně, opět vrstvím to přes Hems a je to teda ultra, turbo, mega výživný. Já jsem bohužel dřív měla hodně sklon k ekzému a ta kůže je prostě taková pořád jako málo domaštěná. No a Lime Bounty teda můžu doporučit, ale upozorňuji, že je opravdu tělové máslo, to znamená lipid, je to mega výživný. Ale nehydratuje to samozřejmě tak dobře jako Hems, to fakt ne. Ale jako další vrstva, která opravdu vám vydrží hodiny, než se vstřebá, tak tohle je super. Pokud ale nesnášíte ten pocit ulepenosti, tak tomuhle se vyhněte obloukem. Ještě tady mám jednu věc, na kterou bych málem zapomněla. Víte, že můj nejoblíbenější lak na vlasy všech dob byl L'Oréal Infinium. I když ten lak třeba nepoužívám úplně každý den, ale jsem ráda mít ho doma, protože já hodně cvičím, chodím do fitka a prostě nesnáším, když ty vlasy jako lítají nebo se lepí na obličeji podobně. Takže zkrátka lak vždycky mám doma. Z těch drogerkových miluju od L'Oréalu Elnet, takový ten old school lak, tak ten mám ráda. A teď jsem objevila, nově jsem si koupila úplně jako na zkoušku Matrix Wave Room, který jsem dřív používala, znám to už z Ameriky, tuhle značku. A teď to teda taky zase předěle inovovali. Ale tohle mi připadá fakt dost dobrý. Není to úplně 100% jako ten L'Oréal Infinium, ale fakt je to super. A je to teda varianta Freezing Spray Extra Full Volume Extra. A možná vám to ukážu. Ono. Fakt to dělá, prostě dělá to objem, jo? Takže pokud vám plyhnou vlasy, pokud máte třeba masnější vlasy, jako mám já, tak tohle by vám mohlo vyhovovat. Spousta novinek mi přišla od značky Pericon MT, kterou naprosto zbožňuji. A začnu tím, co má hodně velký potenciál stát se opravdu svatým grálem. A je to toto nové sérum, Smoothing Restorative Serum. Obsahuje dva typy složek. Je to sérum, který je určený jak na sklidnění pleti, tak zároveň na její vyhlazení. A to díky tomu, že to sérum obsahuje přírodní extrakty z určitých bylin. Já vám možná přečtu i z kterých. Který mají podobný efekt jako retinol, což mě zaujalo. A kromě toho, to sérum obsahuje i bakušil. A to je moje milovaná, zbožňovaná složka, mám to strašně ráda na své pleti. Oficiální informace jsou teda, že to sérum zjemňuje a sklidňuje pokožku, zredukuje nerovnoměrný tón a texturu a neobsahuje 26 známých alergenů, jako jsou parfémy, lepek, sulfáty, silikony, parabeny, formaldehyd, butylen, propylen, glykol, PEG, ftaláty, BHA a BHT. To ani nevím, co je, ale jsem to dost podezřelé. Tohle je to tedy bakušil, miluju. Niacinamid a bazalku indickou. Tak to používám i vnitřně. To je výborná. A je to teda antioxidant. No, tohle sérum je nádherně výživný. Já ho miluju právě na tu partii takhle v dekoltu. Mám spotřebovanou už, dejme tomu, čtvrtinu toho balení. A opravdu to intenzivně hydratuje a i vyživuje. Takže třeba
pro mě, já mám masnější, nebo smíšený až masnější ty pleti, tak mě to třeba na léto stačí jako hydratace, když přesto nanesu SPF. A do třetice sér, pak už vám dám ze séry pokoj, ale mám tady sérum, který už nějakou dobu se prodává, já jsem úplně neměla prostor to otestovat. Ale to sérum je úžasný, jako skoro všechno od značky Omorovica, která mi teda neskutečně vyhovuje. Něco je možná až moc výživný pro mě, ale zase pokud máte třeba velmi suchou anebo zralější pleť, tak tohle budete zbožňovat. A je to teda ta nejvýživnější růžová řada. To sérum má krásnou konzistenci, takovou narůžověle zbarvenou a opravdu extrémně hydratační a vyhlazující. Extrakt z čínských listů, který mají podobný účinek jako retinol a pozvedá kontury obličeje a vyhlazuje vrásky. Podporuje a chrání kvalitu elastické tkáně. Dávám odkazy pod video, abyste se to mohli sami přečíst otevřít. Potom dále to obsahuje kmenové buňky z rostliny Litops a tyto buňky stimulují, kmenové buňky stimulují tedy syntézu vitamínu D v kožních buňkách, což je obrovsky teda důležitý, a stimulují stav pokožky. Vyrovnává mikroprostředí a tak dále. No a potom samozřejmě to obsahuje úžasný healing concentrate, jako všechny Omorovica produkty. No a když se juknete do e-shopu, tak je tam spousta pozitivních recenzí. Řekla bych, že tohle sérum je ještě výživnější než toto, ale zase, pokud máte mastnou pleť, a nebo sklony k akné, tak si myslím, že no to je lepší tady to. Takže vlastně tady mám 3 séra a z nich si vybere úplně každý. Tam jsem kratší video a už se zase začíná zvrtávat. Tak konec, jak zapnu kameru, tak to nemá stopku. Mám tady ještě jednu novinku z mé milované řady Pericon MD Cold Plasma Plus. Řada Cold Plasma Plus od Pericon MD je dost unikátní. Nevím, že by nějaká jiná značka nebo jiný brand měly stejnou aktivní ingredienci. A ta plazma jsou vlastně tekutý krystaly. A výborně to penetruje do pleti. Jsem o téhle řadě mluvila už mockrát a co úplně zbožňuji v poslední době, tak je ta plazmová esence. To je podle mě úplně nejlepší hydratační anti-age esence všech dob. A proto teda už taky se nebudu zvedat, ale dám vám link do popisku videa. Tahle řada teda teď má novinku a ta novinka je teda The Intensive Gel Mask a je to hodně taková hydrogelová maska. Řekla bych, že má i jako celkem chladivý efekt. Krásně hydratuje. Ještě se na ní vytvářím názor. Použila jsem ji zatím 2x. Nejsem si jistá, jestli je to až takový must-have, jako třeba ta esence, protože přece jenom ta esence na pleti zůstává pořád, masku prostě setřete, ale ten efekt to dělá pěkný a ještě si vemu nějakou časovou rezervu, abych to úplně finálně vyhodnotila. Krásnou taštičku z L'Orealu, takže děkuji 1000x. A první, co vytahuju, tak je tato řasenka Panorama, která už nějakou delší dobu se prodává. Já jsem na ní už sama koukala v DMku, že bych si ji pořídila. A takže hrozně moc děkuju. A je to teda opravdu skvělá řasenka, která má plastový kartáček. A bude vyhovovat všem, podle mě. Kdo máte rádi takový jednodušší, opravdu velmi přirozený look, Tyža se teda zvýrazňuje hezky, ale podle mě je to takový jako spíš přirozenější look. Krásně teda rozčesává. Jo? To je řasenka, se kterou se neslepíte řasy. No a potom tady mám další novinku, kterou jsem ještě neskoušela. A to jsou barvy na obočí. Což mě moc potěšilo, protože já si obočí barvím, jak víte. A používám teda většinou tu značku Reflectosil. Takhle tady vypadá ten systém. Používá se to dost podobně jako ty barvy Reflectosil. Musím ještě trošku prozkoumat ty odstíny a rozhodnout se, který použiju. Protože ta hnědá mi připadá 3.0
možná vyberu tu 3-0, tu hnědou. Ale teda to mě moc potěšilo, protože já opravdu to obočí se barvím. Občas ho barvím i mojí ségře. A potom tady mám tuto novinku Lumiglow, což jsou tekutý rozjasňovače. A já musím říct, že tekutý rozjasňovače já miluju asi úplně nejvíc ze všech rozjasňovačů. Přijde mi to zkrátka taková nejvíc efektní, anebo efektivní taky metoda rozjasnění. Já zbožňuju ten rozjasňovač od Charlotte Tilbury, to asi víte. A kdysi jsem měla hodně oblíbený jeden tekutý rozjasňovač od Revlonu, ale ten se prodával teda v Americe, ne u nás. No a strašně se mi tenhle produkt líbí. Fakt mi to přijde jako skvělý. Tohle konkrétně je teda odstín 902 a je to takový odstín light glow, takže zhruba takový podobný trošičku šampaň odstín jako Charlotte Tilbury. No a potom tady mám ještě jeden odstín, který je hodně světlý a takový jako opalescentní. To je tento odstín 901. A do třetice tady mám odstín Deep Glow, který je opravdu na takový ty hluboký odstíny pleti. A já teda jsem spíš, jako mám trošku tmavší odstín pleti, než většina lidí tady v tomhletom pásmu. Jsem trošku tmavší, ale tohle už je jako fakt hodně tmavý. Já si myslím, že bych to spíš mohla mít třeba jako tvářenku, dejme tomu. A když jsme u té levní kosmetiky, tak tady mám jednu úžasnou řasenku a podle mě, nebo pro mě, je to asi nejlepší levná řasenka všech dob. A tuhle řasenku jsem používala celý uplynulý měsíc, společně ještě s tou mojí oblíbenou od Klinik. Nejlepší objemová řasenka z té dostupné cenové kategorie a hned vám vysvětlím proč. Ona totiž dělá krásný objem už v jedné vrstvě, což je přesně to, co miluju. A neslepuje řasy, samozřejmě, když se to nanese inteligentně, to znamená od kořínků. A vlastně já to nanáším tu řasenku tak, že si ji tak jako otáčím a vlastně takhle postupuji směrem nahoru. A tohle je nejlepší řasenka všech dob z té dostupní kategorie. Vydrží i fitko a mě se teda neobtiskává přesto, že mám jako hluboko posazený oči a vlastně většinu času ty řasy, když mám otevřený oko, tak mám doslova skoro připláclý jako k tomu, že to asi vidíte, že mám fakt jako hluboko ty oči položený. Takže pro mě je to extra důležité, aby ta řasenka se fakt neotiskávala. A tohle je opravdu dobrý. No a ještě tady mám jednu řasenku a pak asi už to videjko uzavřu, protože jako už by bylo strašně dlouhý, což jsem přesně nechtěla. A to je nová řasenka Wonder Volume Mascara XXL od mé milované značky Clarance. Clarance má totiž i výbornou dekorativku, kromě skincare, a nadchne všechny, kdo milují klasické kartáčky. To znamená, je to kartáček, který není plastový a je menší, to znamená, že se dobře s tím pracuje i na třeba pro někoho, kdo má menší oko. Opravdu dělá krásný objem. Má to být teda extrémně volumizační řasenka, což funguje. Jediný, z čeho mám obavu, a to mi dělala i ta předchozí, ta zelená řasenka Clarance, myslím si, že bude trošku rychlejš jako vysychat. Protože už ta náplň takhle jak je, tak je hodně hustá, což pochopitelně musí být. Ale myslím si, že tam bude tenhle ten problém. Teď ještě vidím, že jsem úplně zapomněla na tady ten kremový stick bronzer od Rare Beauty. Já se to nechám na příště, protože už nebudu rušit to, co jsem sama řekla, že ty videa budou kratší. Ok, doufám, že se vám tyhle novinky a nákupy líbily a napište mi, co z toho vás třeba zaujalo nebo co byste nikdy nechtěli a samozřejmě taky vaše tipy, co jste objevili vy a o čem určitě mám vědět a co rozhodně musím vyzkoušet, protože vy vždycky mi poradíte něco, co si koupím a většinou je to fakt dobrý. S pár výjimkama.
Budu moc ráda, pokud na videjko dáte like. Pokud neodebíráte tento kanál, tak určitě tak učiňte, protože na rozdíl od tvůrců, který odchází hodně na Hero Hero, proti čemuž teda absolutně nic nemám, ale já mám v plánu dál normálně pokračovat tady s tvorbou. A uvidíme se příště u dalšího videjka a užívejte léto. Ahoj!